Na úvodním rozkoku Vítězem Robinson a Tomkej Basset.
Ludmila Ještá.
Thank you.
Ještě dojde k obranu času, tak byla zvlášť 4 sekundy do konce první čtvrtiny. Thank you.
Ale pravidla alternativní než řidiče, nebude u toho komy, na stavu 21.17. Zapadlím, tady pohledu jsme
Děkuji vám po vás znovu za osobné ospořadní. Thank you.
Osobní chyby se dopustil Ondřej Pasek, to je poprvá osobní chyba. Osobně chybu se dopustil Tomo Poprán, kde opravdu osobní chyba, také je to čtvrtá chyba domácí, vedle paní čtvrtně. Přidají také domácí. Nevím, že odkází do něj postav, ale asi se ten vrací už nevyklapil.
Uradili jsme už pro domácí. Osobně tedy si prosil Kuba Motra, to je pod druhá osobní kila. Matra své hudy a hrajeme Ego. Thank you.
Holly Burns. Jeden presný hod a hravý vývod. Thank you.
Průzany je do vody a se dnes je takový čas vyžadovat na domácí kávu na to. Čivek. Thank you.
3-point shot with it on the bounce. Thank you.
That was a foul for number 9, Stiliano.
Thank you.
Kennedy and Gail Roberts. Thank you.
tak špatný, jsem si myslím, že by se mohl hodnička, nebo mohlo absolutně chyba. Bude prohráváme 77.